Lidi, já vás vítám u dalšího videa, dneska to je takový kratší random vlog, jenom jsem chtěl natočit něco zase, hej kamo, nezvedej to, něco no, ne, on to zasne, vole. Teď jsem tady zrovna s klukama, ještě byl na posledním dni s táborem na spin campu, Tatra už tady není, bohužel odjel už asi před dvouma dněma, byl tady na dva dny jenom. A teď jsme tady s klukama u ohně před chatkou, takže ten, kdo nepřijel, tak nemohl zažít ten zážitek s náma. Jak jsem tady s Johnnym. Čau. To je ten šejk, jak jsem mu dal tu reklamu. Jinak já jsem se přejmenoval. S klukama tady odsuď. Já jsem hejter, já hejtuju. To je hejter. A destruktor, hej kamo. To je ten, co dělá grafiky. Pojď sem, já ti to teď tady udělám. Jo, to ještě neměl. Je tady fakt pěkně, pěkný počasí. Já jsem tady s destruktorem, který vlastně dělá veškerou grafiku a videa Intra jakože na YouTube, takže pokud byste chtěli třeba udělat novou profilovku na YouTube. On to prostě jakože není se to, už to mají prostě ode mě to jo. Udělání. Já to můžete podívat, jakože on teprve jakože není nějaký profik, ale prostě umí to dost dobře, on se umí rychle učit a prostě třeba ten program, v kterém to dělal, tak to dělal jakože asi poprvé dnes to dělal, jakože takhle snaží, že tam i učil no. A prostě i tak to vypadalo mrtě dobře. Já jsem nás to řeval, nám to tady zasne, ty vole, za chvilku. Kamo, čapalej nohy, ty vole, ty chlupy mi tady. No, já tam hodím tu krabici. Ne, teď uvažujeme, že tady budeme spát u toho ohně, jo, protože já už jsem si také přes ručník. Já už tady tak asi lehnu. Zase tady ten Adamek zase vyhrál diplom, ty vole. Jo. A tam vyhrál diplom. No, ale je tady ale fakt nehorázná tma. Ale také to je dobře vidět. Takže my si užíváme poslední den na spin campu. Pojedu se mi příští rok. Já se jedu příští rok na 14 dní a je mi jedno kam, kde na taneč. Jo, no. Jo, hej, takže určitě příští rok přejdete, možná. Ale jako datel, ten se na nás vysral z mrtvy. Jo, jinak s datlem jsme asi, by jsme první týden byli, jaký jsme dělali oheň, dělali jsme ho na tom, na pláži, že jo, a neschoří mi kamera. Napali mě ale nohy. My jsme byli na pláži, dělali jsme tam oheň a s datlem jsme tam normálně malem usunuli, tak jsme tam leželi kolem toho. Takže určitě se podívejte na. Oh, ty to šlo pěkně hoře, to úplně vidíte, teď jak se to rozsvítilo. Se podívejte na Johnnyho. Jo, podívejte se určitě. Myslíte na mě? Ne, to už znáte, to už je známá tvář. Johnny, musím dělat taky profilovku. Jo, mě taky. Jinak s Adamem tady děláme ještě parkour. To jsou parkouristi tady. Já potom asi vydám video, jak oni dělají parkour, to byste se vám taky může líbit. A teď zrovna přišel. Náš dán jubilej. Tady je nějak naše chatka, takhle se není jako moc vidět, ale jinak je chatka. Vlastně komik. Já vám ho přibližím, to je borec. Dane, pojď se. Hej, pojď dělat breaking ball, prosím. U ohně. Pojď dělat breaking ball. Bez to na YouTube, pojď. Jele, dáme. On nemůže. On prosím. Já nemůžu, more. Pojď, prosím, be prdel. Ne, ne, pojď, ne, já tě prdla v trenkách, pojď. Pojď na tu zdravu, budeš slavný, budeš slavný, pojď sem. Jelej, budeš slavný. Dej jednou, dějte bez toho, uvolně. Já to mám udělat za Stan Bieber. Teď se koukejte. Ježiš, kam zase šel. On přijde. Jo, hej, už jde. Koukejte. My tady dekon. Udržujeme ten uheň. Udržujeme oheň. Pojď blíž, počkej, není to vidět, musíš jít sem. Ne, tak zpívejte mu, hoši. A počkej, on to mi dobře zpívá, ale proto. Jak se zpíváš? Počkej, počkej, pojď sem, pojď blíž, ale nechceš to pak vidět, on to vůbec není vidět. Jo, takhle, super. A ty neschodíš to koště. A zařuj to. A ti mi lak tu rekin bál. Jak to bolí, ne? Pojď, ukáž, bolí jim to ještě. Jo. Jo, a Johnny mu jsem dělal profilovku. Všem teď dělá profilovku, takže najdíte co, jak se to píše? D3 Struktor a Gaming. Najděte se ho. Napište mu na Facebooku jak? Facebook mám Destruktor. Řekni jak Struktor. Abo mít jo? To tam hej, a tak to můžeš do popisku videa, že? Já ho tam do popisku videa, určitě se ho dejte. Shake tam taky do popisku videa. Shake, Johnny. Já můžu to vysvětlit, já jsem no. Si to vzal, to jméno, protože jsem asi tam druhý v tom pořadí a když máte Shakes LP, tak tam vyjde, já nevím, asi 2000 lidí, vole, co potřeje Shakea. Přesně, no. Asi 2500. A už tam je, půlka z toho je Nitus, Datel, Leovat, Forexin, Questík, já nevím, kdo ještě všechno, takže. No, takže si to změnil na Johnny, že jo? Johnny TV. Jo, jo, do popisku videa, že to je v pohodě. Já tam do popisku videa. Takže já se s vámi loučím a zatím čau.